bylo to celkem rychle, vím, že tam byly dvě varianty. Jedna byla Liberec, jedna byl ještě jiný klub České ligy. Nakonec to dopadlo na Liberec a prožil jsem tam asi rok a půl pěkného života. Libor Došek přestupuje v lednu 2004 z Brna do Liberce a v prvních dvou startech marně čeká na gól i výhru. Pak přichází domácí zápas proti Zlínu. Ševci nejprve spalují obrovské šance a bezmála dvoumetrový Dlouhán jim pak ukazuje, jak se dávají branky. Během 24 minut zaznamenává čistý hattrick. Liberec poráží Zlín 3-0 a nová posila do útoku si tak rychle získává srdce fanoušků Unisy. Já jsem byl dlouho v Brně, vlastně 4 roky nebo kolik, a bylo to zase posunutí trošku výš. Liberec tenkrát hrál o poháry a to v Brně nebylo, takže malinko nervozita tam asi byla, ale už je to tak dávno, že vážně si moc nespomínám. Vím, že jsem dal jeden gol z penalty, na jeden gol mě nahrával Miroje Ančit a ten třetí byl, myslím, z dálky. Z 25 metrů jsem to trefil, takový gol moc nedávám, takže ten si pamatuju. Tam byla větší konkurence než v Brně třeba, takže chvilku jsem hrál, chvilku jsem nehrál, ale každopádně ten rok a půl v Liberci a potom jsem vlastně přestoupil do Sparty, takže zase mi to posunulo dál.